Ahoj všichni, vítejte u dalšího vlogu. Dneska je pondělí 12. června. Já začínám vlog, už je 17.51. Já jsem měla dneska takový ne línější pondělí, ale takový línější na hlavu pondělí. Já jsem měla víkend takovej nějaký rozlítaný. Měli jsme nějaký vystoupení s dětma. Pak jsem v sobotu jsem pomáhala mamce na zahradě a v neděli ještě jsme si včera večer vlastně jsme si udělali výlet na kole do Tábora, sešli jsme se s kamarádama u stánku a ráno jsem se probudila a vlastně přemýšlela, co budu dneska dělat. Věděla jsem, že chci začít vlog, ale neměla jsem za celý víkend chvilku na to si sednout a nějak si ten týden jako naplánovat, jaký den budu dělat co. Takže to jsem vlastně dělala až dneska. Plus dneska jsem si udělala takovej uklízecí a třídící den. Uklízela, vytírala jsem tady celý byt, respektive Vlasta uklízela a vytírala celý byt. Já jsem tady tak jako šoupala nábytkem. Kdo by nevěděl, tak Vlasta je náš vysavač. A udělala jsem rychlej oběd a odpoledne jsem si uklízela pracovnu a třídila jsem si líčení. Jedna tam teď cvičí. Já už jsem vlastně měla jednu várku takového třídění, tím, že už jsem skončila s líčením, tak jsem měla jednu várku takového jako vyřazování, třídění, nějakého líčení. A dneska jsem měla takovou druhou várku a definitivně jsem svůj kosmetický kufr odnesla do sběrného dvoru. Ten už byl, že byl rád, ten už držel silou vůle pohromadě, takže už jsem z něj prostě všechno vyndala a tak nějak jsem prostě vytřídila ten make-up, něco, co už bylo starý, prošlý, jsem vyhodila, něco, co bylo ještě v pohodě, jsem vyřadila a rozdám to kamarádkám a rodině a tak. A něco jsem si jako nechávala, tak jsem to naklidila do šuplíků. Takže dneska velký třídící den. Jedna tam ty cvičí, tak vám to ukážu. Jak jsem to tam vytřídila. A mám z toho radost. To je taková činnost, kterou jsem delší dobu odkládala. Furt mi tam ležel ten kufr a vždycky jsem si říkala, že se na to musím někdy vrhnout. Tak dneska přišel ten den a mám z toho hroznou radost. Každopádně je 6 hodin, ale můj den ještě nekončí. Mě dneska čeká večerní focení. Mám domluveno s jednou mojí známou fotografkou focení, ale máme sraz až v 19.30 v Táboře. Navrhla takovou jako zajímavou lokaci, jsem na to zvědavá, jak to vyjde. Takže jsem se nalíčila, učesala, Jenda potom bude dělat večeři, já se ještě připravím outfity, vidím to na dva outfity, myslím si, že jeden si vemu takový nějaký jako casual, nějaký džíny, sako, něco takového a druhej, že by jsem si vzala nějaký jako šaty, takový nějaký jako volný, to by mohlo být zajímavý. Teď mám ještě čas, takže počkám, až Jenda docvičí a dofuní v mý pracovně. A až se tak stane, tak vám ukážu můj vytříděný make-up a mám nový sluneční brýle. Pracovna vyklizená. Takže ještě teda v druhé fázi, já jsem to měla tak jako fakt hezky rozstříděný, jakože nude, pak takový do růžova, červený, lesky. Teď je to trošku zpřeházený, jo? Takže ještě by to chtělo dát trošinku jakože do pořádku. Tady mám takhle tvářenky, paletky, tvářenek. Jako největší problém byly paletky. Těch mám prostě hodně a hodně mi jich zůstalo, ale já jich prostě hodně miluju. Tady mám takhle obočko, řasy, různé tušky, nalepovací řasy. A tady mám takhle make-upy, korektory a tak, takže neukazuju to jako, že super zorganizovaný, vyladěný, jenom prostě jsem sám chtěla pochlubit, protože v té fázi před, úplně kdysi před, to vlastně bylo takhle plný, plus celý kosmetický kufr. Takže teď jsem ráda, že je to jenom takhle. Teď se jdeme podívat na ty sluneční brejle. Přišly mi totiž dvoje brejle z Alenzy, tak jsem čekala tady na ten vlog, abych je rozbalila,
vyzkoušela a aby jsme si udělali takový try on haul spolu. Mám tady dvoje. První jsou brýle značky Krulé. Já si je zkusím, jak vypadají, a pak odstřihnu cedulku. Myslím, že můžu odstřihnout cedulku, aby jsme je pořádně viděli. Dost dobrý. Brýle jsou super. Já mám takovýhle podobný tvar brýlí, ale prostě úplně obyčejný, levný, nějaký bez té prostě polarizace a té správné úpravy. A já se teď snažím opravdu poctivě co nejvíc nosit tady ty brýle. A tam ten tvar byl takovej, že jsem je nosila jako velmi často a že se mi hodily k hodně věcem, takže jsem chtěla jakoby ty samý, nebo co nejpodobnější, který mi vlastně nahradí tam ty, abych měla takovýhle polarizovaný a zdravý pro moje oči. Když to úplně nejsem někde, že se bojím, že je rozflákám, rozlámu, tak se snažím prostě fakt maximálně kor na běžný nošení venku, na řízení a takhle nosit prostě kvalitní brýle z optiky, aby jsem si nekazila zrak. Takže tyhle, to se povedlo. A teď druhý, z těch jsem trošinku jako víc nervózní, jak to klapne. Brýle od značky Polaroid. To je takovej tvar, který nevím, jestli mi úplně sedne. Já mám takový ty Ray-Bany, takový ty Hexagon, nebo jak se jmenují. To jsou jedny z mých nejnoženějších brýlí. A tady to je vlastně, ty jsou podobný, akorát, že jsou kulatý. A já jsem si, upozorňuji, tady ty brýle zkoušela vlastně ne naživo. Já jsem si je objednávala online z Alenzy a zkoušela jsem si přes takový ten virtuální zkoušeš těch brýlí a tam mi to přišlo, že to jako sedí, takže jsem zvědavá, jak to bude naživo. Co? Dobrý, odstřihnu cedulku. Já jsem si říkala, jak na mě budou vypadat kulatý brejle a hrát to dobře. Jak jsou kulatý a jak mají ty zlatý obroučky, tak mi přijde, že to tak jako hezky zjemňuje ten obličej. Je to trochu nezvyk, ale líbí se mi to. Takže oboje brýle za mě teda úspěch. Byla jsem trochu nervózní, jak jsem je zkoušela jenom přes to virtuální zkoušení, ale vypadají úplně stejně, jako když jsem je zkoušela online. Ještě líp naživo. A mám pro vás v rámci téhle spolupráce slevový kód. Tentokrát je to slevový kód na 10% a platí na všechny sluneční brýle. Na všechny značky. Při minulý spolupráci ten kód byl nějakým způsobem omezený na nějaký značky. Teď je to na všechny značky, jakýkoliv sluneční brýle, mají tam fakt spoustu značek, spoustu brýlí, obrovský výběr. Já jsem listovala nekonečně dlouho, než jsem si vybrala ty pravý, takže určitě doporučuji mrknout a slevový kód zní překvapivě FLAMG10. Odkaz budete mít dole v popisku videa, včetně kódu, včetně veškerých informací, dokdy kód platí a tak. Takže všechno bude dole a tedy kdo si chce vybrat nějaké hezké a kvalitní sluneční brýle na léto, tak doporučuji kouknout a využít kód. Men in Black. Piu, piu. Outfit číslo 1. Mám tady ty černý Top Shop džíny, tady ten top braletku, nevím, co to je, není to jako spodní prádlo, to je věc, která se nosí normálně jakože na ven. A sako je z HM-ka, chtěla jsem jeden takový jakože sexy outfit, vemu si tenisky a podpatky, ať mám více do možností. A sebou si ještě vemu tady ty červený šaty, co mám z Answer. Jsou takový ty červený šaty, co jsem měla na sobě v Římě a ty jsou moc hezký a úplně jsem je jako nevynosla a řekla jsem si, že na to focení takhle při tom západu slunka by mohly být moc pěkný. Zbalená, připravená, vyrážím. Dorazila jsem domů v outfitu číslo 2. Myslím, že fotky budou super. Já jsem chtěla navlogovat něco z focení, ale my jsme fotili na takovém jako šíleným mostě tady v Táboře, kde jsme jako přebíhali silnici a bylo to takový jako, že moc krásný místo, ale asi jsme tam úplně jako neměli bejt. Bylo to takový jako, že fofr přeběhnout, fotky převlíknout, fotky a
utíkáme pryč. Takže úplně jako prostor na nějaký vlogování úplně nebyl, ale jsem na to zvědá. Myslím si, že fotky budou moc hezký. Fotil jsem při nějakém tom západu slunka, bylo hrozně hezký světlo, takže věřím, že to bude moc pěkný. A já si jdu dát chill, je 9:45, takže já si jdu dát sprchu a jdu vegetit. Dobré ráno, dneska je úterý, dneska mám od rána super den, dneska by se ode mě všichni měli držet dál, tak na 100 metrů, dneska je opravdu radost být v mé přítomnosti. Nejdřív jsem měla nějaký zatmění mozku, na kosmetiku jsem byla objednána na 8:15 a ale v mý hlavě se to změnilo na 8:30 a uvědomila jsem si to v 8:12, když jsem sedala do auta. Takže jsem jela rychle, přišla jsem v 8:24 a teď jsem si šla do Crossu pro espresso tonic a bavím se tam se slečnama, jako co tam dělají kávu. A jak se bavíme, tak opět zatmění mozku a vzala jsem to dřevěný míchátko. A tak jsem s tím zaradila vevnitř, abych si to pořádně promíchala a samozřejmě, co dělá perlivej tonik, teď by to tam vylítlo, na zem se to vylilo, takže jsem se omluvila, slečna to tam teď za mě vytírá, nádhera, nádhera. Dneska opravdu radost pro všechny být v mé přítomnosti. Jsem po kosmetice, mám kávu a jedu domů, teda cestou jedu ještě nakoupit něco na. Vůbec nevím, co budu vařit. Musím to nějak ještě vymyslet. Neříkejte to Zdeňku Polreichovi. Byl by určitě vsteky bez sebe. Ale použila jsem jeho koření na kuře na vepřovou pečení. Můj dnešní rychlooběd. Vyrážím na trénink. Dneska je úterý, takže dneska mě zase čeká trénink. Dokonce mám dva tréninky. Mám děti, pak mám juniory, pak jdu domů. Rychlá sváča. A pak jdu večer na ten svůj kruhový trénink zase, takže si myslím, že se vám ozvu až pak večer. Zpátky doma a koukáme na Osadu. Doporučení od vás, jak jsme koukali na Dubbing Street a předtím jsme koukali na... Na co jsme koukali před Dubbing Street? Když jsme to viděli poprvé... Dobré ráno Brno. Dobré ráno Brno. A vy jste mi doporučovali spoustu seriálů, vlastně jakoby od stejných tvůrců nebo tak, prostě takový ty kolečko Prušinovský a tak. Tak jste doporučovali a doporučovali jste různě Trpaslíka, Čtvrtou hvězdu a tohle všechno, co jsme viděli. A Osadu jsme z těch vašich doporučení ještě neviděli, takže koukáme. Dneska máme třetí díl a zatím to vypadá super. Dobré ráno, čas na ranní skincare, hydratační cleanser, růžová voda, nandat čočky a ráno používám na projasnění obličeje vždycky nějaký sérum s vitaminem C. Mám tady dvě, tohoto jsem používala donedávna, to je L'Oreal Revitalift Clinical sérum s vitaminem C. Bylo super a teď jsem v testovací fázi tady toho přírodního Annabelle Minerals Glow Juice sérum s vitaminem C. Takže to první můžu určitě doporučit tady to. Řekla bych tak, jsem s ním jako spokojená. Oční krém. Mimochodem ano. A vidíte správně. Dala jsem další pokus natáčení vlasů přes noc bez použití tepla. Vlastně jsem k tomu došla podobně jako k tomu rozmarínovému oleji na pokožku hlavy. Většina našich klasických kadeřníků, se kterými jsem se o tom bavila, to úplně jako nedoporučuje a myslím si, že je to blbost a jde to jako z velké části proti tomu, co oni se vždycky učili a to v tomhle případě, že se ten vlas musí, že je třeba ty vlasy, aby se nelámaly a neničily, úplně prosušit a nechat je naopak prostě být a že je lepší potom za použití nějaký ochrany proti teplu ty vlasy prostě jednou za čas nakulmovat. Ale já si zase říkám, jo, mimochodem použila jsem CeraVe
to teď používám, to je ten denní krém na obličej SPF 30, mají novinku. To teď používám už nějakou dobu, už to tady mám delší dobu doma a je super, stejně jako všechny sérové krémy. Skincare mám hotovou, udělám si kafe, přesuneme se do pracovny a dopovím vám to o těch vlasech. Takže, stejně jako u toho rozmarínového oleje na pokožku hlavy, už jsem viděla všude možně na TikToku, na Instagramu spoustu právě kadeřníků, trichologů a takhle, který mluví o benefitech tady toho natáčení vlasů přes noc. A ještě jako s přihlídnutím k tomu, že já si vlasy natáčím fakt jako hodně často, já moc rovný vlasy jako nenosím. Korek je mám prostě kratší, možná až mi třeba dorostou a budou trošinku jako to, delší, ale jaké mám vlasy kratší, tak mně se na tom mým sestřihu prostě nejvíc líbí, když jsou ty vlasy jako nějakým způsobem upravený a rovný, je nosím fakt jako málo kdy, takže je natáčím prakticky po každém mytí. Jakože si večer nebo ráno prostě umyju hlavu a hnedka co, že ty vlasy upravu, takže jako natočím a mám je první den takový natočený, druhý den pak třeba buď to ještě nějak vypadají, nebo prostě už když se mi třeba mla večer, tak už ten druhý den prostě nevypadá nic moc, tak je dám třeba do nějakého culíku nebo drdolu, ale prostě prakticky obden, prostě třeba třikrát týdně já si ty vlasy natáčím kulmou, což si říkám, že jako taky není úplně ideální, jo? Že kdybych si je jako natočila dvakrát do měsíce, tak to asi tohle jako neřeším, ale jako to teplo, že jde na ty vlasy takhle často, si myslím, že jako taky není úplně dobře. Takže jsem se rozhodla tomu dát ještě šanci, a budu to tak nějak testovat. Dala jsem si tam popruh od Županu a už mám objednanou od Anet Chroustový loknu, takovou tutu. Ona mi říkala, já totiž jsem si koupila kdysi od někud, kde to z AliExpressu, ze Shein, už strašně dávno. Tady to bylo úplně jako, když to začínalo, tady ta metoda. A jedna, která je to jakoby dost tlustý, takže mi z toho ty vlasy vyklouzávaly. A druhá, je to jako strašně tvrdý, to, co je vevnitř, je prostě, to je takový ten materiál, ze kterého se dělají takový ty plovací třeba destičky do bazénu, nebo takový ty plovací ty, víte, co myslím, jak na tom jako plavete a tak, je to prostě strašně tvrdý a nedá se jako na tom absolutně ležet, jo, je to fakt jako nepříjemný a já jsem se právě o tom s Anet bavila na jedné akci a ona mi říká, ne, to ta lokna, to je jako hrozně měkonký. Takže jsem se konečně dokopala a objednala si to a tady to vyhodím, nechám si z toho akorát ty gumičky. Ale teď jsem to zkusila s popruhem na Župan a bylo to v pohodě, spalo se na tom úplně jako v klidu, spíš jsem zvědavá, až to rozpustím, jestli to bude natočený, protože já jsem fakt jako do toho nechtěla dávat prostě vlhký vlasy kvůli tomu lámání, takže já jsem ty vlasy fakt jako vysušila, fakt jako prosušila normálně, tak jako bych je prostě vysušila normálně, akorát bych je nechala volně a ještě teplý, s tím, že třeba možná v těch vlasech je nějaký zbytek nějaký jako vlhkosti, i když to na dotek není cítit, tak, že se to tím prostě natočí. Když se to tam dá teplý, úplně čerstvě po tom vysušení, tak by to mohlo klapnout. A jestli se ty vlasy takhle natočej, tak to tak budu natáčet, protože ty vlasy jsem tam fakt jako nedávala nějaký jako polomokrý, vlhký, nic, takže si myslím, že to je úplně v pohodě. Kor, když mi potom přijde ta lokna, která je prostě taková ta jakoby saténová na moc, prostě je, že ty vlasy fakt jakože by je to nemělo lámat. No nic, dost okecávání, jdem to rozpustit. A jestli to klapne, tak já jsem viděla takových různých metod, jak to někdo natáčí, že tady se dává nějaká natáčka, pak se to někdy dává jako naopak, jo, že se to takhle dá spode mnou. Viděla jsem spoustu metod s tím natáčením, tak uvidíme. OK. No dobrý, nevím teda ještě, jak to bude jako vypadat, ale tím, že jsem tam ty vlasy dávala fakt jako vysušený, jakože úplně vysušený, že se mi profoukala prostě přes kartáč, tak jsem se začínku bála, že odsud vytáhnu normálně rovný. No to není jako vůbec blbý. Já jsem fakt strašně překvapená z toho. Dám do těch vlasů si trošku olejíčku na zjemnění. Mám tady suchý olej do vlasů René Furterer. Tak mám prostě dodat těm vlasům takový jaký hezký jako lesk. Takže za mě úspěch. Jakože takhle, vím, že jsem asi poslední na světě,
kdo vám to tady ukazuje. Ale já jsem sama překvapená. A těším se teda, až mi přijde ta lokna a budu s tím experimentovat ještě víc. Co chci určitě vychytat, je to hlavně natočit jako úplně takhle od zhora, aby tady ty přední prameny byly natočen, že se mi nelíbí, jak to jako rovný a točí se to až tady voce. Ale to se vychytá. Tak, já jsem právě v Táboře na nádraží a jedu dneska do Prahy. Dneska mě tam čeká dost fajnovej den, takže vzhůru za dobrodružstvím. Jsem na Staromáku, moje první kroky směřují do Pařížské ulice. Mám tam takové jisté narozeninové přání, které potřebuji specifikovat. Barva, velikost a tak. Takže jdu očíhnout a vyzkoušet. Nakoukáno, vybráno. Očuchávala jsem i parfémy. Strašně hezký parfém. Mám tam favorita. Parfém, který se jmenuje Parade, Parade. Strašně krásný voní. Úplně mega. Neroli. Hrozně krásná vůně. Strašně milý mladý muž se mě tam ujal. Tak jsem si tam všechno prohlídla, vyzkoušela. Jsem si tam založila účet, je důležitě. Jsem v Záře. Dobrý, co? Rok se s rokem sešel a já jdu opět po roce do zlatnického studia Salaba na narozeniny. Byla jsem tam před 2 lety na otevíračce, před rokem na prvních narozeninách, tak dneska jdu na 2. narozeniny. Poslední zastávka je Benefit Braubar a poprvé jdu na arkády. Jsem zvědavá. Ani nevím, kde tady ta Sephora je. Tady to miluju. Ježi, to má. Nutně potřebuji kupíčko pro sebe, protože se mi vybily AirPody. Zatím dobrý, snad nikdo nepřistoupí. Obočko mám hotový, mám i horní roztrhnutý a super, klasicky samozřejmě výraznější, ale už teď jak to vidím, tak to bude opravdu jemný, protože kolikrát ten první den je to fakt úplně crazy a teď i takhle je to v pohodě. A já jsem to chtěla jemnější, přece jenom na léto, jak chodím mít nalíčená a je to pěkný. Jsem spoko a jedu domů. Vítězství, jsem tu sama, takže si můžu v klidu pustit podcast i bez AirPodů. Je to rychlý, takže staví v Benešově a v Olbramovicích, ale minimálně do Benešova jsem tu sama. Protože to ork nebo orkus z latiny odkazuje právě na podsvětí nebo peklo. A tak tedy Orknea zbývá v tomhle slavném hrdinském eposu. No, to je nádhera, takhle se mi to líbí. To je přivítání. Přijedu domů, hotová večeře, krása, nádhera. Dobré ráno. Dneska je čtvrtek, já už jsem chtěla vlog ukončit včera, ale chtěla jsem vám udělat takový malej haul toho, co jsem si včera jako pořídila a večer už jsem to nechtěla dělat, aby jsem přišla, jela jsem si večeři a to a pak už nikde jako při umělém světle jsem to nechtěla dělat, takže jsem si řekla, že počkám a udělám to takhle dopoledne. Koupila jsem si v Sephoře, doplnila jsem zásoby, Sephora Best Skin Ever, skvělej korektor za super cenu, protože tady ty Sephora produkty jsou fajn a já jsem měla doteď 2 tady ty Sephora korektory a míchala jsem si odstín, měla jsem tmavý, měla jsem světlej a nějak jsem si to jako dávala dohromady a už mi došly, takže jsem měla cestu do Sephory a koupila jsem si konečně jeden svůj odstín. Kromě toho jsem si v Sephoře koupila další doplnění zásob, prostě toho, co mi došlo, Origins Drink Up Intensive maska. Už mám několikátý balení, to je prostě nejlepší maska na světě na hydrataci. Ona je to overnight maska, já ji nepoužívám overnight, já ji prostě, když se třeba sprchuju večer třeba v 6 hodin, něco takového, v 6, v 7, tak si to potom jako nanesu na pleť a nechám si to, než jdu spát, třeba 3, 4, 5 hodin
A potom to smiju a dám si normálně noční krém, protože nemám ráda prostě spát s tím na obličeji, protože to není ten typ masky, který by jako zaschnul úplně. Takže ji nepoužívám overnight, ale prostě ji vždycky dám na jak dlouho můžu a ta pleť je potom prostě hydratovaná, rozzářená, prostě úplně nádherná. Takže to jsem doplnila čistě zásoby a pak jsem si koupila něco, co jsem viděla na TikToku. Maybelline Vinyl Ink. Je to jako, má to být tekutá, ale lesklá rtěnka, neslíbatelná. Je to odstín 35 číky a přesně tenhle odstín jsem viděla na TikToku a vypadal úplně božsky, takže to jdeme zkusit. Já zkombinuju to se tuškou, mám tady Rimmel Exaggerate odstín 63 East End Snob, takže si jenom trošinku jako olajnuju rty a pak tam dám tady rtěnku. Je to na rtech docela lepivý, není to úplně jako extra příjemný, ale vypadá to dobře. A teď ještě, co jsem si pořídila v Zaře. Tak, tohle jsou ty šaty, které jsem vám ukazovala, které jsem měla na sobě ve videu. Kaky zelený, na léto budou super, myslím si, že budou super ve třeba k hnědým doplňkům, pantofle, nějaká kabelka, proutěná, něco, ty budou super. A pak jsem si koupila tady ten top, jednoduchý top na ramínka, bílej a takový jako hodně lehoučky, příjemný a ty zase jako k džínům nebo k nějaký sukni, ke kraťáskům, ten se bude dobře kombinovat a je ze strašně příjemného takového jako lněnýho materiálu. A poslední dvě věci, které jsem si koupila, v podstatě jedna věc ve dvou barvách, je tady to Zara klasický bodíčko. Koupila jsem si ho v bílý a v tmavě modrý barvě a já tady ty Zara bodíčka miluju. V té tmavě modrý jsem ho ještě neviděla, v bílý jo, a já je mám podle mě 2 roky doma a mám černý, který jsem na sobě měla včera a mám ho v takový jako světle fialový barvě nebo v takový mauve barvě a právě už dlouho jsem pokukovala po tom bílým, takže jsem koupila bílý, to bude zase super na léto, ideálně až se trošku opálím a ta tmavě modrá je hrozně pěkná. Já vidím tu tmavě modrou a k tomu nějaký jako zlatý šperky, nějaký třeba zlatý řetízek, to bude moc pěkný. A to je vše, takže já se s váma loučím, je 11.03, já si jdu akorát oblíct, jedu na nákup, tady ty věci si dám vyprat, a tím mám ready na víkend, jedu na nákup, budu dělat oběd a hned po obědě budu stříhat tady ten vlog, takže já už se tady s váma rozloučím, mějte se moc krásně, děkuju vám, že jste se dívali a my se vidíme zase příště u dalšího vlogu. Čauky!